My jsme v úvodu sledovali rozhovor s malým Adamem Hloškem, zbrojovákem tehdy, že jo? Ano. Tak si dáme první reprezentační gól malého, i když už ne tak malého, Daniela Švancary. Kolik mu je? 15? Ještě ne. Takže 14-letý Daniel Švancara dal svůj první reprezentační gól proti Slovensku, bylo to? Ano, proti Slovensku. Penalty, musím teda pochválit za tu skvěle zvládnutou gólovou oslavu. Je vidět, že to nacvičoval asi? Tak asi jo, ale tak dělá mě radost. Plakal jsi u toho? Byl jsi dojatý? Byl jsem tam, jinak to bylo v Třincu, to ti je krásné město. Jak to myslíš? Dál to nebudu komentovat, děkuji Třinci, že jsem tam pak mohl strávit, že pršelo v takové VIP zóně, ale zvládli to naši dobře proti Slovensku, jsem samozřejmě rád za mladýho, ale ta cesta je ještě dlouhá na všechno. A ty oslavy spolu nacvičujete, nebo možná jsou důležitější než ten samotný gól, ne? Ne, kdo to tak má? To možná vidí u mě, protože v těch Vilemovicích dám góla a mávnu rukou, já už jako neslavím, že jo, jsem všechny góly už dal, takže... Já už nepotřebuji nějaký góly slavě. A hlavně, že si vzal penaltu, jako, že jsou rád, že má i trošku sebevědomí, protože tam je určitě chartu a šakalů na tu penaltu víc, ale je to důsledek toho, že asi tu práci v té zbrojovce děláme dobře. Tak, tolik okénko Petra Švancary. Už bych se ani nechtěl nějak věnovat zbrojovce, protože témat máme hodně. Mimochodem, ano. Zbrojovka ani nezazářila, že jo, tenhle víkend, takže... Tak Joška tam bydlí. Joško, jak to bylo? 2-2? To je rozdíl, když neporazíš město, kde není ještě internet, no, ale tak jako... Myslíš Vyškov, ne Drnovice? V Drnovicích máme internet a musel jsem to tam ráno poslouchat, to hodnocení, protože samozřejmě to bylo derby a mimochodem tam bylo Drnovice B, kde pár hráčů ještě bývalých hraje, tak se samozřejmě to utkání dostalo na přetřez a ne, v tom městě hodně zbrojováků a hodně si užili. Po té remíze s váma. Aha. Nechme to být. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.